Dobrý večer, milí přátelé. Prosím, aby bylo zaznamenáno, že jsem si šplhounsky přinesl svoji vlastní lucerničku. Já vás chci všechny pozdravit a chci vyjádřit svoji úctu všem, kteří sem přišli, a chci poděkovat organizátorům za uspořádání tohoto setkání. Tohle je zvláštní den. Den ke ztišení, kdybychom měli chvíli v tichosti postát a vzpomenout na ty stovky popravených, tisíce umučených a statisíce zničených lidských životů komunistickým režimem, který nastartoval právě 25. února tady na Staroměstském náměstí. A také by to měl být den ke zvednutí hlasu. Ten 25. únor nebyl z úterka na středu, ze 24. na 25. To byl několikaletý plíživý proces, podle mého názoru pětiletý od roku 43, kdy prezident Beneš navštívil Stalina v Moskvě, ale můžeme mluvit i o několika dalších letech, můžeme to vzít třeba od košického vládního programu. V každém případě nebylo to náhle, nebyl to šok. Byl to několikaletý proces, kdy ta společnost se den ode dne měnila a mohla se měnit proto, že to její občané dovolili. Že stále jásali, že jsou to ty nové pořádky a že bude líp a že míříme vstříc těm lepším zítřkům. Aniž by si uvědomovali, že míříme vstříc totálnímu okleštění svobody. Já si myslím, že v této věci je to datum nesmírně důležité k zamyšlení i pro dnešní dny. To, já teď řeknu kacířskou větu, možná mi někteří z vás vynadají, ale naším největším nepřítelem není komunismus. Naším největším nepřítelem je naše vlastní lhostejnost, náš vlastní alibismus a náš vlastní strach. A když budeme lhostejně přihlížet k tomu, jak míříme vstříc lepším zítřkům, které nám budou odebírat naši vlastní svobodu, tak se pak nesmíme divit, že budeme bez ní. A když nebudeme lhostejní, nebudeme mít strach a nebudeme alibističtí, tak nás prostě nemůžou dostat. To jsem vám dneska chtěl říct a jsem přesvědčen, že jsem mezi těmi, kteří si to myslí. Děkuji vám.